Cheers. Předodletová fáze, respektive předodletová snad ani ne, protože odlet bude až za 5 hodin, ale taková fáze balící před vstupem na letiště bych to nazval. To bylo rychlý. Jak tam zahučila, tyjo, po krk. To bych chtěl dron. Drom? Myslíš dron? Drom. A drom je co? Dobrý. Vědej. Není to moc horký? Je v tom teplo.